Ahoj, všechny vás zdravíme z naší zkušebny, kde pilně trénujeme a zveme vás na 30. března na sobotu od 20.00 na Melodku do Brna na náš koncert. Doufám, že přijdete, těšíme se na vás. Ahoj. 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 No. Ještě jsem si vzpomněl na jednu věc. Přivezeme si sebou speciálního hosta, mladého trumpetistu. Máte se na co těšit.